se bál, nepropást dívku svou, s povahou kočičí. A kde teď jsou? Já se ptám, kdo ví, kde jsou? Te je sokol nejdech, často se mi zdálo. Te je sokol nejdech, umí vyhrávat. Te je sokol nejdech, vždycky za to stálo. Te je sokol nejdech, za něj bojovat. A te je sokol nejdech.